Lidé prožívající skutečnou krizi často jednají racionálněji než ti, kteří se na její příchod teprve chystají, říká. A v souvislosti s pandemií dodává, každý je pánem vlastního klidu. Na místě určitě informační hygiena. Psycholog a psychoterapeut profesor Jiří Šípek, mým dnešním hostem. Hezké úterní dopoledne. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Pane profesore, co je pro lidskou psychiku horší? Že ta protiepidemiologická opatření je znovu lidi omezí, nebo že ta budoucnost je taková nejasná? No tak já myslím, že jste si odpověděla, paní redaktorko, sama. Jsem přesvědčený, že nejasnost, nepřehlednost je mnohem drtivější než nějaká potřeba se skrovnit nebo zařadit nebo omezit. To já myslím, o tom bych jako nepochyboval. Když neumíme pojmenovat problém a nevíme, jak vzniká, to je to nejstrašnější. No a kdo by ho měl pojmenovat podle vás? No, tak já jsem tak naivně možná přesvědčen, že tady jsou lidé od těch epidemiologů, nakonec až po politologii, po politiky jsem chtěl říct, kteří jsou od toho, aby nám pomáhali se vyznat ve všem a také v situaci, která se týká toho koronaviru. Tak teď přišli s tím semaforem, jak víme, vypadá to zvonkajšku, že bude ten dopad na lidi pozitivnější, že budou vědět alespoň rámcově, co se v té zemi děje. Myslíte si, že to výrazně pomůže lidské psychice? No, to nevím, co je výrazně. To je takovej termín, který se nedá definovat. Ale ta základní myšlenka mě přišla zajímavá a taková orientačně srozumitelná, protože lidi vědí, co je semafor, vědí ty různé barvy, to se snadno naučí. Jestli to bude opravdu pomáhat korigovat chování a vyznat se v situacích, to už je jiná věc. Ale ta sama myšlenka, nějak takhle informačně dávat najevo, v jaké jsme situaci, mně přijde docela dobrá. Mimochodem, jak se tváří vaši pacienti ve vaší terapeutické ordinaci dnes? No, já jich už tolik nemám, takže že bych řekl, že stovky a stovky nebo desítky. Jak se tváří? Dneska jsou, řekl bych, kdybych měl rozlišit nálady, jak byly, tak zpočátku byly vyplašení, plní nejistoty. Dneska jsou víc ve směru takového naštvání nebo nevrlosti, že teda pořád to trvá a pořád není jasno a jednou se řekne to a pak se zase večer řekne maličko a něco jiného, čímž vůbec nikoho nesoudím, protože umím si představit, že informace jsou, se rychle měnějí, ale když jste se ptala, tak takhle asi se to proměňuje. Jakou roli tady v případě té pandemie podle vás hraje to, že vlastně jde o nějakou přerušovanou naději? Protože v jednu chvíli se nám zdá, že všechno směřuje k lepšímu a pak najednou bác a zase všechno malinko trochu jinak a zase zpět na značky, jak se tak říká. No, tohle není šťastný prožitek. Já teďka neříkám, že to je nešťastná strategie, nějak někým řízená, si netroufám říct, ale prožitek je to nešťastný, protože to známe všichni, že jo? Začneme se těšit, máme naději a najednou šluz, zase ne. A kdybychom věděli přesně, že ten s prominutím šluz byl nutný, logický a mě vysvětlený, no tak budu sice nešťastný, ale bude to jasný. Ale pokud není, tak tohle to světlo, tma nedělá dobře. Já jsem mimochodem kdysi dávno četla, že když vojákům na vojně, kteří v té době ještě chodili na 2 roky, sdělili, že prostě tento, k tomuto datu to končí, a pak jim 3 dny předtím řekli ještě o 2 dny déle,
Takže se to odrazilo na jejich psychice, včetně pokusu o sebevraždě mimochodem. Takhle to může vypadat? Ano, já se vůbec nedivím. Když je to ještě nabité emocemi, jako třeba u těch vojáků to bylo, už se tak po dvou letech se zoufale těší. A pak najednou ten šluz, tak to může člověk prožívat velice krutě. Jsou jistě situace, kdy maminka řekne, bude oběd za 10 minut a pak řekne, ne, ještě mi to bude 5 minut trvat. No tak to jsou situace, kdy nic se neděje. Ale jakmile tam v tom jsou silné emoce a třeba ještě je to situace, která mě může ohrožovat nějak, no tak to jo, tak potom to střídání je docela kruté. A v takovém momentě dá se mozek nějakým způsobem sklidnit? Umíme to si sami říct, třeba vy jako psychoterapeut, už sám se sebou asi zacházíte skvěle. No, tak se ptám, co vy děláte, aby vás to neskolilo? Slyšíte, paní doktorko, jak se směju, že ano. Jo? To zacházíte skvěle. Samozřejmě, že nezacházím skvěle, ale jako by se předpokládalo, že jsem trochu otrlejší díky nějakým výcvikům a díky tomu, s čím se setkávám. Jde to do jisté míry. Do jisté míry člověk se může nacvičit, aby to s ním tak necloumalo. A jak se to cvičí? Jsou techniky, teď například docela frčí mindfulness, všímavost, která stručně řečeno učí člověka, aby byl na jistou distanc od všeho, co prožívá a jako by to sledoval. Dá se to docela naučit. No ale to vás připravuje o pozitivní emoce také, ne? O pozitivní emoce? Ano. Divila byste se, nepřipravuje. Ne, nepřipravuje. No být na distanc stále je... Být na jistou distanc, to znamená nebýt zanořený v tom cloumání. Takhle to myslím. Že se to má týkat všech jevů kolem vás. Ne, já si vybírám a já to mám pod kontrolou. Takže dá se to do jisté míry naučit. Ale jenom malá část populace se tomu věnuje, takže ta větší část je hold asi odkázaná na to, jak je geneticky vybavená. Někdo prostě geneticky je silnější, to znamená odolnější, nelekne se tak snadno. Jiní mají tu obranu nebo tu odolávání vůči stresu slabší. No, takže jinými slovy, ale teď říkáte, že psychoterapie v tom tolik nezmůže, když tu hlavní bitvu svádějí geny. No, já jsem neřekl, že hlavní bitvu. Také, jaký jsem geneticky, jasně, je důležité. Psychoterapie může pomoct, ale taky nemusí. Ono totiž, když už jsme u ní, já ji teda hájím samozřejmě, že jo. Je to úžasná věc, ale jsou různé druhy, které sednou někomu, někomu ne. Jsou různí terapeuti, kteří sednou někomu, někomu ne. Jsou různí ty klienti, kteří jsou připravenější. Takže říct obecně, že psychoterapie je řešení, to se mně tak moc nezdá. Je dobře, že je připravená, aby lidem nabídla to vyznat se v sobě, vyznat se v situaci a zvolit relativně dobré řešení. A můžete prozradit, jestli existuje takový průzkum nebo máte takový obraz v hlavě, totiž jaké procento, jaký podíl lidí, kteří se obrátili na psychoterapii, myslím nejen tady, ale obecně, prostě jim pomoženo být i nemohlo? Obávám se, že nemám. Nemám to. Možná, že nějaké světové statistiky jsou, ale já teda zrovna s odpuštěním nevím. Ale je jasné, že je skupina lidí, která se obrátí na psychoterapii a nepomůže to nějak výrazně. A vedle toho skupina lidí, kteří se v tom najdou a pomůže jim to. Ale nechtějte po mně, abych dělal ty procenta. Já to nevím. Dobře, mě to zajímalo spíš jenom, jestli je více či méně kterých. To je všechno. Více lidem se dá pomoci. No, líbí se mi ta myšlenka. A setrvejme u ní. Jasně. Přesto se ještě musím zeptat. Vy jste řekl, že část toho jsou geny, ale bylo by dobré dítě od narození, tak jak později samozřejmě, když trochu vyroste, jako ho učíme zavazovat si kaničky a později číst knížky, tak
učit ho odolávat obavám, strachu? Ano. Já myslím, že to patří do dobré výchovy, aby rodiče provázeli své ratolesti situacemi, které se objeví. A samozřejmě, že se objeví taky situace, kdy se bojíme a to dítě. No a teď je na těch rodičích, aby modelem, příkladem, vysvětlením mu pomáhali rozumět, odolávat tomu strachu, překonávat ho přiměřeně na přiměřených. To určitě to znamená, ale jenom ho provázet situacemi, které běžně potkává. Žádný speciální přístup, tak jako se učíte číst, tak si sednete ke slabikáři, ukazujete A, A, B, B. Tak takhle tě budu učit, aby si se nebál. To neexistuje. Já myslím, že to by bylo moc strohé. Možná, že někteří rodiče mají nějakou techniku, ale já bych na to moc nevěřil, protože situace jsou různé, mění se. A taky bych čekal, že rodiče budou různě reagovat, budou umět zvážit vážnost situace nebo něco takového. Ale chtěl bych dodat, když mám slovo, že to, co je podstatné, je, aby ty děti se od malička učili věřit svým rodičům, aby měli, říká se tomu attachment, vybudovanou důvěru, že jim můžou věřit, že ve situacích těžkých ty rodiče budou a pomožou. Jak? To už je jinak, to už je jiná věc. Ale že budou. A to samo o sobě je zbaví části strachu, že? To samo o sobě je vybaví k tomu, aby si byli sebejistější a je to, věřte nebo ne, je to nesmírně důležité, důležitý předpoklad pro celý život potom. Tenhle vklad. Hostem dnešní úterní osobnosti plus je psycholog profesor Jiří Šípek. Existuje obecně nějaká psychologická definice strachu? Ne, myslím, že nějaká jedna jednoduchá neexistuje. To znamená, že se musíme smířit v podstatě s tím strachem, když se bojím. No, je to taková definice kruhem, ale v této chvíli je to asi to nejjednodušší. Protože bychom museli jít do nějakých neurofysiologických oblastí, biologických oblastí, do psychologických oblastí a to by bylo asi na strašně dlouho a já tomu všemu nerozumím. Jasně. No. Ale mě by spíš zajímalo, v jaký okamžik je lidský strach ještě stimulující a kdy už je paralyzující. No, tak to máme tedy individuálně také. Shodneme se na tom, že asi je nějaká hranice, ale už se neshodneme na tom, jestli se dá přesně změřit, protože u každého z nás to může být trochu jiné. No. Třeba díky tomu, o čem jsme hovořili, přesně, že jsem vybaven už od malička schopnosti vzdorovat tomu strachu a potom teda ten práh mám vyšší. A když nejsem, tak ten práh mám nižší a bojím se snadněji. Ale tak třeba v případě té pandemické situace, tak pro lidi, kteří jsou paralyzováni strachem, tak platí co? Ptám se. Že přestávají vnímat informace, jsou uzavřeni ve svém světě strachu a vlastně ven ani už neumí sami vyjít. No tak není nutné hnedka opanovat. Prostě každý strach, který přesáhne míru mé únosnosti, mě nějakým způsobem paralyzuje ve smyslu, že mě blokuje schopnosti přizpůsobovat se a řešit racionálně. A já se chovám tedy neadekvátně. Ale to je asi u každého trošku jinak. Když přijde velká pandémie nebo cokoliv jiného, nebo když to tak řeknu, nechci nic přivolávat, válka nebo něco takového, no tak to má víc lidí. Víc lidí. Jako no dohromady. Ale to mě nepomůže, nebo pomůže, když se bojíme společně? To mě nemusí pomoct na druhou stranu, když vím, že v něčem nejsem sám. A že se můžeme, já nevím, řekněme, chytit, když to takhle symbolicky, nebo že mě máma obejme, i když ona se taky bojí. Ježkovi oči známe to z těch filmů různých válečných. Všichni se báli, ale drželi se, aby to bylo k přečkání. Takže asi funguje jisté snížení té hrůzy. Když nás je víc a když nejenom fyzicky, ale když držíme při sobě a dáváme to najevo.
říká profesor Jiří Šípek, psycholog, který je mým dnešním hostem. Já jsem docela s překvapením, když jsem se připravovala na dnešní rozhovor, tak jsem docela s překvapením zjistila, že vy nemáte profesuru z psychologie, ale že jste získal profesuru na Akademii výtvarných umění. A ptám se, jak se psycholog, který dokonce psychologii samozřejmě přednáší na Univerzitě Karlově, na Filozofické fakultě, jinými slovy zabývá se tím vědecky, tak jak se dostane k tomu, že profesuru získá z výtvarné vysoké školy? Amu, ne z výtvarné, ale Akademie muzické, divadelní. Rozumím. No, jak se to stane? Jino, to bych asi musel celý životopis tady vykládat. Ale no, stalo se to tak, že mě to umění dost odedávna, už od dob středoškolských studií lákalo. Pak jsem se dal na psychologii, proč? No, díky tomu, že náš učitel, profesor psychologie, byl takový, kterýho jsme adorovali a milovali, a tak ho napodobujeme, tak jsem ho napodobil. No a pak ona existuje psychologie umění, nebo psychologie v umění. A takže mě to víc a víc lákalo. Kromě toho jsem léta dělal v klinickou práci, v léčebně, v Ohnicích. A dělal jsem tu echt práci diagnostickou a terapeutickou. Ale postupně, když jsem se odsunul na fakultě, se vrátil tenhle ten koníček umělecký. A já jsem na té divadelní fakultě se začal zajímat, jestli bych nemohl spolupracovat na grantech a já nevím. Ano. Rozumím. Já jsem i to všechno, co jsem si o vás přečetla, tak to znělo jakoby hrozně hezky, je vidět, že rozumíte jak psychologii, tak umění. Ale říkala jsem si, k čemu je vlastně taková věda s názvem psychologie umění. K čemu je to vlastně dobré? No, to je zajímavá otázka. Já když učím v prvním ročníku na divadelní fakultě, a jmenuje se to psychologie umění. Já bych to spíš nazval psychologie v umění. Tak je to vlastně o tom, aby oni lépe rozuměli sami sobě. Aby se... Kdo oni? Studenti. Jasně. Studenti. A na to stačí psychologie, ne? No, ne. To mluvíte o studentech výtvarného umění. Studenty divadelního umění. Ano. Ano. A oni potřebují rozumět sami sobě jako tvůrcům, když oni tvoří. A to je něco z té psychologie specifického. To nejsou všechny obecné teorie, to už je něco specifického. Jako, jak je možné, že člověk tvoří? Jak je možné, že se setkává s nejistotou? No ale to se týká všech tvůrčích směrů, že? Absolutně. Ano, ale tam u těch uměleckých mnohem víc. Mnohem víc. Máte pravdu, že já, když tvořím, tak také se setkávám na začátku s neurčitostí, ale to je něco jiného. Čili je to pomoc těm, kteří to studují, mm-hmm. a nikoli pomoc těm, kteří to umění přijímají. Takhle to mám rozdělené, že nesetkávám se tak s těmi, že by kdyby přišli a řekli, já neumím vnímat umění, ale ta psychologie umění se zabývá obecně jaksi podmínkama tvorby umění, také podmínkama přijímání umění. Ono to k tomu patří, ale s těmi studenty víc něco akcentuju. No, napsal jsem o tom takovou útlou knížečku, aby to měli. A tam se zabývám věc, ano. Řekněte to klidně, já jsem vám nechtěla skákat do řeči. Tam se zabývám věcmi, jako je empatie, distance, už se mi tady vytvořil, čím je důležitá, emocemi. No, já stále omlouvám se, že jsem tak neodbytná. No, ale, vaše role. Ale říkáte studentům DAMU, že tohle přednášíte. Ano. Proč to nepřednášíte studentům FAMU,
proč to nepřednášíte architektům. Rozumíte mi, já chci říct, že tohle je přece problematika ale, tak strašně široká. Ano, proč se soustředit jen na těm, co studují domů? Ale tam to přednášejí jiní. Já to nemůžu dělat všem. A osud mě prostě postavil ke dveřím divadelní fakulty. Rozumím. Jo, kde jsem já kdysi chtěl i studovat, ale dneska jsem rád, že jsem jaksi profesně tam nešel. Tak jsem si tam vystudoval nějaký doktorát a tak dále, ale profesně se tím neživím a ku podivu jsem rád, protože vím, jak je to těžká práce, nejistá do jisté míry a já mám teda svoji roli tu psychologickou a přibral jsem si to chápání toho divadelního umění. A jsem jenom tam. Jinde na jiných fakultách jsou jiní. A pane profesore, když jsme teď ve světě toho výtvarného umění, tak jak vy snášíte takovou tu etapu bourání soch v Británii, v Americe? No, my jsme byli v oblasti divadelního umění, ale teďka... Teď jdu do umění, jo. Když jste říkal, no, teď, že tam to učí jo, jo, někdo jiný, dobře, jasně. No, tak já nevím přesně, jak je tam učí. Teď jsme u otázky, která teďka hýbe světem. Jak to snáším? Nemám to moc rád. Řeknu vám, nemám to moc rád, ale teď mluvím jako laik, protože mně se zdá, že v tom je hodně politiky. Že v tom hodně politiky a že ne vždycky se to jasně vysvětlí. Určitě, když třeba maršál Koněv, nemám nic proti tomu, aby tam nebyl, aby byl jinde. Ale to je můj vnitřní pocit, jo, takhle. Pak jsou sochy, jako tadyhle je Winston Churchill, nebo nevím, ukazuju jiným směrem. Víte? Ano, vím. Ano, no, před vysokou školou ekonomickou. Ano. Který byl... pomalován, podle mě pošklivě. A to se mně teda hrubě nelíbí. Žádná diskuze, prostě se tohle z toho udělá. Takže já mně se nelíbí obrazoborectví z ničeho nic silové, bez nějakého diskutování a bez snahy udělat diskuzi a říct, podívejte se, my jsme proto, aby jsme to teď odstranili, protože už to nabuzuje příliš veliké emoce. A nebo necháme to tady, ale dáme tam cedulku, jako v Litomyšli, kde je socha Zdeňka Nejedlého, pokud ji netýka nezbourali, a kde jsou nápisy, co udělal pro Litomyšl dobře a co špatně. Úžasný. A to obdivuju teda Litomyšláky, že měli tu sílu a také to udělali. To znamená, jestli vám dobře rozumím, pane profesore, je to tak, že to, že někteří lidé, demonstranti v západní Evropě demonstrativně svrhávají sochy, se vám nelíbí, což chápu, ale že k tomu mohou cítit důvod, to chápete? Ano, to samozřejmě chápu, no jako bez pocitu by to nešlo. Jestli ten důvod verbalizovaný by obstál v nějaké diskuzi, je něco jiného. Ale samozřejmě, že to cítí. Bez pocitu to neudělají. A co říká psychologie davu, můžu to říct? Toho davu, myslím, těch demonstrujících o nich. Ti lidé, kteří cítí potřebu tyhle věci dělat, tak co se jim děje v hlavě? No, tohle se pořádně nevím. On už Lebon napsal knížku Psychologie davu, ale ona není tak dohloubky, aby přesně řekl, tato myšlenka. Je tam víc emocí. Víc emocí, že jim se zamlouvá, když se něco řeší silou, rychlostí, já nevím čím. Víme, že DAF, i když je složený z velmi moudrých a zdrženlivých lidí, tak se začne chovat jinak. Ta davovost lidem bere tu, nebo stírá ten pocit zodpovědnosti, tak, jak by se chovali sami. Jasně. Takhle to je, prostě to, a to nikoho nekritizuje, nebo takhle ten DAF se chová. Já bych se tak asi taky choval. Proto je DAF obecně nebezpečný. Proto je DAF obecně nebezpečný, pane redaktorko. Dobře jste to řekla, ano. Děkuju. Ale pane profesore, ještě malou chviličku máme. Jenom mi řekněte, když se
třeba dával pryč Stalin, tady od nás, tak nikdo s nikým nediskutoval a všichni to brali jako hotovou věc, že to jde pryč. Tak u jakých soch byste diskutoval? A u jakých? Ne, chápete, protože já se snažím jenom zjistit. Ano. Sochy různých lidí stojí prostě po světě všude ano. možně. Ano. Proč někde strhávají a někde ne? No, to já bych se přidal k vám a také bych se zeptal. Protože ty sochy reprezentují různé věci. Různě nám vzdálené. Teďka to, co oni reprezentují, je kombinace. Kombinace něčeho, o čem nepochybujeme, že bylo docela užitečné, a něčeho špatného, protože on byl v době té otrokářské. A je tam ta kombinace jemnější a jemnější a jemnější. A jak tohle to máme teda rozhodovat, kdy pryč s ním už a kdy ho zachovat? Tak já jsem zvyklá, že host odpovídá, nikoli se táže. Ale jsem ráda, ale že... Ale to je odpověď. Jsem ráda, že jste tu byl. Mým hostem byl psycholog a psychoterapeut profesor Jiří Šípek. Pane profesore, moc vám děkuju. Díky. Paní redaktorko, děkuju já vám. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezké úterní dopoledne přeje Barbora Tachecí.